Aprílová skúška zdatnosti našich šikovných remeselníkov. Pavle, daj mi 12 cm. Okay. Tak? 13,3. Joho! Davide, daj mi 12 cm. Takto, hej? Aj. 10,5. Daj mi 12 cm. Ty vole. Ty kokos, 12. Winner. Marťo, daj mi 12 cm. Tak zatiaľ máš rekord, skoro 15. Milan, daj mi 12 cm. Jedenáct. Daj mi 12 cm. No, tak vyťahni. Přesně 12. Přesně 12. No dobrá, no. Tesne. A few moments later. Tome, daj mi 12 cm.